V záběru Takumu Sata. Evidentní, že najednou ta záď vystřelila. Podívejme, ten černobílý monopost, to je Alexander Rossi, před ním ve stání. Tak. Tak tohle to bylo ještě daleko nebezpečnější, než to vypadalo. Viděli jste, jak monopost Alexandra Rossiho úplně přeletěl přes hlavu Elia Castronevese. Tohle to mohlo dopadnout velice špatně. Sami jste možná byli svědky podobného okamžiku, ke kterému došlo letos v Indianapolis, kdy také vypadá to, že možná se jenom monopost Simona Pagenaуда dostal, že se Simon dostal trochu na tu vnější stopu do místa, které už v těchto fázích závodu zpravidla je výrazně špinavější, než je ta spodní stopa. Podívejte se. No a jakmile se tam pilot dostane, tak je prostě hotovo, protože